den, milí diváci. Dneska bych u nás ráda přivítala druida, Zbyňka, Aladina. Ahoj. Hezký den, ahoj. Kdo to jsou druidové? Nejsložitější otázkou hned na začátek. Druidové zjednodušeně zase jsou lidé, kteří se odpradávna starají o krajinu. To znamená, už v době dávno předkeltské, za Dananu, Liguru, už tisíce let před Keltama vlastně tady existovali správci krajiny, by se dalo říct třeba, kteří uměli s přírodou komunikovat a starali se o nějaké hezké místa, o osídlení lidí, aby se tam dobře žilo, aby tam byla energie, vybírali třeba místa, kde se bude žít taky. A samozřejmě léčili, učili zpívat, učili historii a všechno vlastně. Třeba bardové byl druh druidů, kteří měli dlouhý příběhy veršovaný a vlastně vyprávěli těm o historii a učili vlastně tímto způsobem, že si to pak děti líp zapamatovali taky. Takže do dneška se říká bardové, že jo, bardé zpívají nebo veršují. Tak většinou to bylo ve verších, aby se to dobře pamatovalo. Byly druidové, druidky samozřejmě, pokud mluvíme o druidech, tak vždycky je to obou dvou pohlaví, si dalo říct, druidky i druidé samozřejmě. Druidky se třeba někdy víc věnovaly léčení, starání o takové ty základní věci, a taková ta drobná kmenová nebo rodová magie třeba by se taky dalo říct. A pak samozřejmě byly vyšší druidé. A já bych řekl, že v dnešní civilizaci je nejznámější asi pořád druid Merlin, takový příběh z těch artušovských legend, že? Tak ten si uchoval nějakých 1500 let tady své místo v historii, pořád nesmazatelné, stejně tak jako král Artuš. Ale co je možná méně známé, že i císař Karel IV. Se odkazoval na druidy a byl to jeden z největších geomantů, vlastně vyhledávačů energetických míst. On všechno, co vlastně stavěl, tak v rámci královských hradů třeba a dalších staveb církevních, tak dělal na energetických místech a měl skupinu, která mu to vždycky vyhledala. A on vlastně byl na všech místech osobně, než se začalo stavět, zkontroloval, jestli to tak je. Takže všechny hrady, co byly postaveny a všechny církevní stavby za jeho vlády, tak zkontroloval osobně, jestli to na správném místě a dal povolení teprve potom. A jak se vyhledají ty energetická místa? Třeba silná energetická místa? Pořád vlastně stejně, tak jako před mnoha tisíciletími. K tomu probíhá výcvik druidů, vlastně těch budoucích druidů, a cílem je, aby ty adepti, aby druidé dospěli k mimosmyslovému vnímání, mohli komunikovat se stromy, s kameny, i s přírodou jako takovou, s většíma celkama. A pak se dá komunikovat i s tím energetickým místem, jak mu říkáme dneska, s energetickým bodem. Ona ta geneze energetického místa je v podstatě jednoduchá, jenom na vysvětlení. Ona je tady, můžeme říct, vesmírná energie a zemská energie a mají mezi sebou takový pás, aby se nedotýkali. Ve chvíli, kdy se nějakým způsobem za ty miliony let, třeba co Země existuje, propojí, dejme tomu bleskem, a když blesk udoří do místa, kde ta zemská energie vystupuje nějakýma puklinama, třeba jak jsou studánky známý léčivý, že jo, tak, a spousta jiných míst podloží zemským ve skále, hodně vystupuje taky na povrch, tak v té chvíli, kdy to ta energie třeba toho blesku propojí, tak se tam vytvoří vertikála, vlastně taková trubka mezi zemí a vesmírem. A záleží na podílu té zemské energie, jak je tam velká. Můžou to být duchovní místa, kde je větší podíl kosmické energie, a můžou to být zemská místa, které slouží k léčení třeba, které rezonují hodně s fyzickým tělem. Takže podle toho jsou do dneška známí léčivý místa a nebo takový osvěcovací místa jakoby pro svícení. Když se tam člověk stoupne, vydrží tam pár minut až půl hodiny třeba, tak hodně se mu otvírá korunní čakra a propojuje se s přírodou. Vzpomněl jsem si jenom tak na mimo trošičku, třeba jak se říkal potom v křesťanství, zase začal říkat pohani, že takový, jakby, že kdo není křesťan, je pohan, ale to je z řeckého paganoi, což jsou v příkladu uctívači kopců, uctívači vrchů, to znamená vlastně na těch kopcích právě bývá, nebo horách,
bývá nejvíc energetických bodů s kosmickou, s vysokým podílem kosmické energie, takový ty spirituální, duchovní místa. Že? Mm-hmm. Takže proto se vlastně pracuje často na horách, nebo se chodí do hor na ty silové místa, tam člověk pobývá, on se a uvolňuje se a vstupuje do něj právě ten duch, ta spiritualita. Takže to jenom tak na vysvětlenou, že slovo pohan je vlastně od název lidí, kteří chodívali na kopce. A ještě se zeptám jednou, jakoby jak to ten člověk pozná, nebo jak to ti druidové poznají, jako pocitem v těle, nebo že to je to ono energetické místo? No, nějaké oni v podstatě léčivé, ty, dobré. Ty místa vlastně mluví stejně. Jak mají vědomí, to znamená třeba živý kámen, který je, živý kameny říkáme třeba kamenům, který mají krystalickou mřížku, křemínkovou, tak jako je v počítači, že ono se vytvoří paměť a když tam zůstává paměť, tak se začne vyvíjet i osobnost toho kamene třeba. Takže se dá mluvit i s kamenama, se stromama, samozřejmě to spousta lidí zná, myslím si, že spousta diváků někdy jde kolem stromu, pohladí ho, nebo si ho všimne, nebo ho obejme, že to je celkem známá praktika taky a propojí se s tou aurou toho stromu a on ten strom vlastně předá nějakou energii, když jsou to ty silný, zdravý stromy, tak vlastně i svým způsobem léčí nebo regenerují to fyzické tělo taky, pokud tu sílu mají a pokud je tam to srdíčko u toho člověka otevřený. Takže smyslem je, vlastně k tomu výcviku ještě se vrátím, smyslem je dostat se do toho vnímání vlastně toho světa kolem nás, mimosmyslovýho. Jo, můžeme pracovat samozřejmě spousta lidí při výcviku, nebo ani nemusí být budoucí druidové, ale lidi, kteří chodí do přírody, třeba často používají kyvadlo nebo virguly, nebo takové ty psychotronické prostředky. Jo, je to hodně podobné, tam se ptám ano, ne, a ono mi vychází odpověď nějakým způsobem, takže stejným způsobem se můžu bavit s kamínkem třeba, který je živej. Zeptám se, ho se živej a jestli mi neodpoví, tak není, že jo? Oni odpoví vždycky a přijde mi takový odpověď, ano. Takže podobným způsobem jako ta psychotronika vlastně zvnitřku vnímáme, oni se objevují slova, myšlenky vlastně, takže takhle mluvíme i s tou krajinou, i s tím místem. A takhle tak poznáte teda, kde je to místo? Ono se docela pozná dobře, myslím, že spousta lidí takhle chodí na ty silové místa, protože ono to tam jakoby fouká, je tam plně průvan, jo, krásně, když tam dáte ruku, tak ono to takhle začne lítat malinko často, když jsou ty body silný samozřejmě. Takže to bývá na těch posvátných horách, třeba tam to je výjimečný, proto se jim říká posvátný, chodilo se tam dávno procesí, že jo, taky, nebo kostely se stavily potom na těch silových místech a říká se jim poutní kostely, že jo, protože se tam putovalo, právě většina z těch poutních je buď léčivá a míst, a kostelů tím pádem, který na nich stojí dneska, a nebo byly hodně duchovní právě a meditovalo se tam dnešníma slovama, nebo když se tam spíš modlili, že jo? Ale v podstatě je stejná, že jo? Obracíme se směrem vzhůru na těchto místech. No. Takže poutní kostely je jedna známka toho, že ty lidé tam putovali za tu energii, když to takhle zjednoduším. Tak ty místa fakt foukají, no. Prostě foukají. A když se podíváte, kdo vidí trošku auru třeba, nebo jenom ty obrysy těch eterických těl u stromů nebo u kamenů živých, tak stačí, když se, nebo u lidí samozřejmě, tak stačí, když se trošku podívá na místo, kde třeba slyšel, nebo někdo napsal, že tam nějaký silový místečko je, stačí, když se tak jenom tak rozvostřeně podíváte na to místo někam třeba 50-30 metrů jakoby na dálku a vidíte, jak se tam hejbe vzduch. To je jako horký vzduch nad kapotou nebo nad asfaltem v létě, že jak se to hejbe, je to úplně stejný. No. Takže to se pozná celkem dobře, horší už je ta komunikace, no, ale právě dá se použít i to kyvadílko. Většina lidí s tím umí zacházet, jak jsem zjistil v průběhu těch 20 let. Komunikace jako s tím místem, myslíte? Jo. To místo právě taky umí povídat, no, což je možná ještě pro někoho zvláštní. Spousta lidí určitě si řekne, dobře, vím, že strom může mluvit, že je to živá bytost, že kámen může mluvit, třeba menhýry, že jo, takový, který se stavili právě proto, že byly živý ty kamínky a zase to místo nějak posílej, ale zase jsou, když už jsem u toho, jsou léčivé menhýry, jsou duchovní menhýrky, zase záleží na tom kamínku nebo kameni. Některý ty třeba zvláště Britani, že jo, ty mají třeba 50 tun, jako dnešní technika by je nepostavila, ani ty, co dělají tanky, že jo, dneska ty jedáby. Ale někdo je tam dál na výšku, proto jsem říkal menhýr, což znamená vstyčený kámen vlastně v překladu z britunštiny, buskelčtiny. Dobře.
A vy se vlastně teď budete věnovat takové akci, aktivace hraničních hor Čech a Moravy. Říkám to správně? Úplně přesně. Jo? Tak povídejte. To je krásná akce a je to poprvé vlastně v historii druidů novodobých, by se dalo říct, kdy proběhne takhle velikánská akce za ty léta, co jsme to připravovali. Ono samotný vybrat ty místečka právě tím, jak jsme teď říkali, vlastně přijít tam, popovídat si s tím, jestli chce být zapojené do systému hraničních hor nebo nechce, s jakýma podmínkama případně ty místa to řeknou všechno. Tak v té chvíli vlastně víme, který místo použít a tohleto vybírání těch míst, procházení trvalo opravdu celý léta. Ono někdy, když... Pardon, jenom můžu se zeptat, co to znamená pro upřesnění zapojení do hraničních, jak jste to říkal, pardon? Systému hraničních hor třeba. Co to je zapojení do systému hraničních hor? Slouží vlastně celý ten systém, slouží k posílení území Čech a Moravy a Slezska samozřejmě a všech dalších součástí, které jsou součástí dnešní České republiky. Oni jsou tady zase odedávna, vlastně většina z nich někdy byla propojená taky nějakým způsobem, protože právě proto jsem říkal hraniční hory, že vlastně vedou po celém území. Ona ta Česká kotlina a v podstatě i Velká moravská část je přirozeno a má ty hory jako přirozenou ochranu vlastně to území. Že? Tak proto tady jsme byli odolnější vůči nějakým kočovníkům a tak podobně v rámci celé historie, protože jsem nechtělo do těch kopců, mě radši zděli po rovině. Tak to propojení znamená, že ty energetické body, tak jak jsme si o nich říkali, tak jsou propojené takzvanou ley lines, ležící linií, v podstatě se dá říct česky, nebo longmei, dračí žilou, tomu říkají asi Číňani, to je i ve Feng Shui třeba, což je u nás hodně známý. Tak a ty dvě místa jsou jako spojené nádoby, které jsou tou kablíkem, trubkou propojený navzájem. A pokud jedno silnější, tak je schopný dotovat to druhý. A ve chvíli, kdy je propojíme do celého systému hraničních hor kolem celé České republiky, tak ty silnější místa, tak by třeba je hodně silná, je Šumava. Že? Tam většina míst těch hraničních hor jsou v Národním parku a v podstatě tam někdo celý staletí, desetiletí nepřijde až takhle na ty kopce. I teď v rámci aktivace je tam dochozí místo třeba 4-5 hodin, než tam lidi dojdou vůbec od místa, kde nechají auto. Že? Takže ono to je opravdu celodenníka, k tomu se ještě vrátíme. Tak ty místa právě se dotujou a posilují navzájem. To silnější, kde má dost energie a kde to vlastně jde, jak Pánu Bohu komínem, jak se říká, to teplo třeba nebo něco, ta energie, tak vlastně jsou schopný posílit ty slabší místečka a vlastně všechny jsou propojený navzájem, právě jako ty spojené nádoby. Pokud někde by nějaký energie bylo málo, tak z těch silnějšími se to přitáhne, naopak to silnější se může vrátit zpátky nějakou energii, když potřebuje k něčemu třeba ta příroda si tam něco doplnit. Takže je to úplně volný systém, který je jakoby napuštěný a jestli si stáhnu sem nebo tam to místečko, stává se to vlastně vědomou součástí toho celku. A ve chvíli, kdy třeba s tou aktivací zmíněnou propojíme ty hraniční hory způsobem, že na každém z těch bodů, kterých je asi 90 vyhledaných po celém území vlastně Čech a Moravy i Vysočiny, tak v té chvíli lidský biopole, který tam stojí, vlastně to místo zaktivují, protože jinak to zase tak úplně nejde, než jenom, že si tam stoupneme, je to ve fyzické rovině. A v té chvíli začne probíhat ten proud, který někdo odešle z nějakého silového místa základního a postupně to proběhne jak celý potok. Proto se tomu říká aktivace, protože to vlastně ještě nikdy nebylo takhle ve velkém spuštěný. Takže zaktivujeme vlastně ty trubky, profoukneme a aby tam ta energie mohla pak přirozeně téct i bez účasti lidských bytostí vlastně na těch místech, bez těch fyzických těl. Ale naopak, když tam člověk právě přijde, což na druidi.cz na internetu, je seznam všech těch míst, takže ať už na aktivaci, nebo právě kdykoliv by tam kdokoliv přišel, že si toho dohledají podle fotky, tak to místo regeneruje, pozvedává duchovně, jsou prostě všechny krásný, proto se jim říká většinou silový místa nebo svátní místa a byly doplněny nějakýma dalším, aby ty linie třeba nebyly tak dlouhý taky. No. Tak
aby se to udrželo v rámci těch hranic. Takže to je, takhle vlastně se pracuje, to znamená ta linie propojení vlastně v rámci toho systému. Všechny ty původní posvátné hory v rámci českého území, českého království nebo i dnešní České republiky jsou pořád posvátné takzvaně, tak nebo silový, tak jsou propojený i nahoru Říp, vlastně, kterýmu se zase říkalo srdce Čech, České kotliny, nebo tomuto kopci této hoře. A zase od toho jdou další linie. Celý ten systém hraničních hor je provázaný se spoustou míst, zase těma trubkama, těma liniema po území celé České republiky. Takže dalším smyslem toho, ty aktivace hraničních hor je, že nejdřív roztočíme velký proud kolem dokola území České republiky třikrát. Potom z těch míst začne proudit energie dovnitř, do celého území, vlastně ta přebytečná, ta krása tam jakoby nakumuluje hodně. To jsou krásné záležitosti, protože tam vždycky je tak velký silný proud plně, že to fouká. Vždycky říkám, že lítají uši, až když jedete na motorce. Přeháním trošku samozřejmě, ale fouká. Je tam teplo, plně, i v zimě třeba, když děláme nějaké věci, třeba jarní rovnodennosti, tak to ještě docela chladno, kdy bývá na těch horách, bývá sníh a ty místa přes boty hřejou do chodidel, je to úžasný. No, ta energie, jak je silná, tak vlastně prohřívá celé tělo a právě je to regenerační, takže proto se to doporučuje i lidem, pokud mají jakýkoliv zdravotní problémy, tak dohledat nějaký z těch míst, třeba jít si tam sednout, lehnout v létě. Když tam nějakou dobu člověk pobývá, tak ono to tělo se nastartuje. A léčí vlastně samo potom. A kdy se tahle akce bude konat? Ta aktivace? Mm-hmm. Aktivace je... Děkuju za připomenutí. Já vždycky ponořím do krajiny a pak zapomenu na ty data. To bude brzyčko za pár dní. Vlastně je to na podzimní rovnodennost, což je jeden z těch 4 silových svátků. Máme dvě rovnodennosti, kdy je absolutní harmonie vlastně ve vesmíru i na Zemi, vyrovnání světla a tmy vlastně, proto se tomu říká rovnodennost, že je stejný den, jakby stejný počet hodin světlo a tma. A takže to je na jaře a na podzim a pak jsou dva slunovraty vlastně letní a zimní, což jsou vrcholy energetický. Takže teď jsme právě použili datum nebo takový ten silový den na tu podzimní rovnodennost, ale protože ta bývá většinou kolem 20. 21. a my to děláme vždycky o svátku, aby tam mohli přijít lidi na takovouhle akci, tak jsme to posunuli na neděli 19. září, což je o den dřív vlastně v podstatě. Takže je to neděle 19. září a smyslem je zase si uvědomit tu státnost nebo to, čeho jsme součástí, že jsme si tady vybrali inkarnaci v této české zemi a jsme, ať chceme nebo nechceme, vlastně, ať si to uvědomuje nebo neuvědomujeme teď v tom hmotném těle, tak jsme její součástí. Je to o posílení české země, o pozvednutí takového toho národního ducha, aby se dalo říct, uvědomění si těch našich kořenů, té historie vlastně té země a posílení i celé její energie, aby se nám tady všem dobře žilo. A samozřejmě vítáni jsou všichni právě, protože to je tak obrovská akce. Na každém z těch téměř 9 desítek míst budou druhý nebo lidi, kteří ta místa znají, kteří tam byli už a dohledávali je třeba taky. Takže může přijít kdokoliv, jemu se bude na nějakém místě líbit a řekne si, mám to kousek nebo mám to daleko, ale tohle místo se mi podle fotky třeba líbí. A pro koho je tato akce určená? Můžou tam přijít jako jenom druidi nebo i kdokoliv? Děláme to právě proto, aby tam přišel vlastně kdokoliv, protože to je smyslem té akce. Být zase pohromadě, být na různých místech celého území České republiky. Na každém místě je zkušený druid nebo člověk, který to místo zná. To znamená, může tam přijít opravdu kdokoliv, i kdo s touto prací vůbec nemá zkušenost, jo, protože vlastně mu ty patroně míst vysvětlí, co se tam dělá, může se s nimi spojit už dopředu vlastně přes telefon třeba.
A domluvit se, kde budou mít strast třeba, pak je tam taková drobná příprava vlastně k té aktivaci a meditace. A co se třeba dělá u té aktivace? Mm-hmm. Třeba nějaká meditace jste říkala? Určitě na začátek sladění skupiny vždycky na tom místě, to znamená meditace, zaspívá se taky, vždycky zpíváme hymnu a takové, při takové události, že, protože to vlastně celý ten systém je spouštěný právě proto, nebo aktivovaný právě proto, abychom posílili českou zemi nebo českomoravskou zemi. Mm-hmm. Takže ta hymna je moc krásná a vlastně dojímavá. My jsme si už někdy zvykli taky ji brát jakoby jen tak, jakože ji zaspíváme a je to formalita svým způsobem, ale když právě stojíte na takových krásných, silných energetických místech a to tělo rezonuje a teď tam zaspíváte třeba o ty krásné zemi český, tak hodně lidí u toho pláče zase. Až jsem se dojmul teďku z toho taky, jsem si vzpomněl. Je to nádherný, no. Takže zaspíváme, zapálí se svíčička vlastně, která tam hoří většinou v lahvičce na ochraně. A pak vlastně přijde impuls z předchozího místa, takže nabere se ta energie toho místa, spojíme se s ním a pak se posílá zase dál na další stanoviště a takhle to třikrát oběhne celou Českou republiku vlastně během několika hodin. Takže je to určitě třeba pro veřejnost, který to neznají, tak je to tak minimálně půlhodinová akce. Půl denní akce. Se si říká, že půl hodiny je rychlý. Je. No, třikrát se to vlastně pustí kolem dokola, takže půl denní akce, takže asi nějakou svačinou sebou je dobrý třeba. Ale to určitě vysvětlí vlastně všichni ty patroni těch míst, s kterými by se spojili. Takže smyslem je vlastně, jak už jsem říkal, možná taky spojit se srdíčkama kolem té české země a věnovat tu myšlenku, tu energii, ať se nám tady dobře daří, ať tady dobře žijeme, nebo ať i ta příroda tady skvětá s náma. Protože to, jak místo, v němž žijeme, vlastně rezonuje s námi a vysílá to, co my do něj dáváme. Takže pokud září, pokud je zdravý, tak samozřejmě i lidi, kteří na tom místě žijí, jsou zdraví. Že? Takže to posiluje vlastně energii v České republice. Území České republiky a samozřejmě i těch lidí, kteří v ní žijí. To jsme s ní spojení. A jak už jsem říkal, možná taky to místo je vždycky nabíjecí, vlastně léčivý. Takže pro lidi, kteří tam přijdou, tak spousta lidí i nedruidů tam chodí právě na ty naše akce, protože se uzdravují. To místo je během té doby, co tam na něm s ním pracujeme, nebo ono s námi taky pracuje. To je vždycky ten podíl je nedílný vlastně. My tam jsme a ono přes nás ta energie prochází a regeneruje, takže spousta lidí se na takovýhle místě jenom při té akci vyléčila. Vlastně dokonce nedávno částečně i po mozkový obrně vlastně ten člověk začal, který ho tam přivezli, tak odcházel sám. To jsou extrémní případy, ono většinou ten pobyt tam chce delší nebo opakovaný při vážných onemocněních, ale samo o sobě je to úžasný, jenom si uvědomit, jak to místo nás zase spraví. Že? Dobře. Tak jo, tak já vám moc přeju, ať se vám tato aktivace povede a děkujeme, že jste přišel dneska. Já taky děkuju, že jsme se o tom mohli popovídat. Ono vlastně všechny ty informace, ty podrobnější a ty místa jsou na druidi.cz, takže dají se velmi dobře dohledat a právě hned třeba se dá přes netík napsat, to tam je vždycky odkaz. Takže se dá napsat vlastně, že někoho zajímá tohle z toho místo, že chce další podrobnosti a kolegové mu odpoví. Dobře. Tak jo, tak děkujeme. Děkuju. A já se těším se všema, kteří to vidí, doufám. Tak na setkání na hraničních horách na území České republiky. Děkuju. Děkujeme.